Zdravím vás, studáci, u sledování dalšího videa ze série o DPH, ve kterém budeme mluvit o základním a nejrozšířenějším typu povinné registrace za plátce DPH, a to je překročení milionového obratu. Řekneme si samozřejmě, co to ten obrat je a co všechno do něj spadá, koho se tento typ povinné registrace týká, pak se vrhneme na časové posouzení registrace, kdy přesně nám vznikne registrační povinnost a od kdy se stáváme plátcem DPH. Ukážeme si vše na názorných ukázkách, upozorníme na výjimky a projdeme si také registrační formulář. No, my už jsme si v jednom minulém videu tak trochu tyto pojmy naťukli, takže víme, že plátce je osoba povinná k dani registrovaná k dani v České republice, které je přiděleno DIČ, daňové identifikační číslo. Plátcem se můžeme stát povinně, pokud nastane některá ze situací popsaných v paragrafech 6 až 6e, anebo se můžeme také pokusit o dobrovolnou registraci. Tyto povinné registrace je potřeba také rozlišovat podle toho, na koho se vztahují. Neplatí to plošně pro všechny osoby povinné k dani. Některé se mohou vztahovat jen na osoby povinné k dani se sídlem v České republice. Jiné zase jen na osoby povinné k dani, které nemají v tuzemsku sídlo ani provozovnu. Je tam i nařízení pro osoby povinné k dani se sídlem v tuzemsku, které ale mají provozovnu v zahraničí. No a některé se mohou týkat všech. My si dnes rozebereme ten nejběžnější způsob pro povinnou registraci, a to je překročení obratu 1 milion korun za 12 bezprostředně předcházejících měsíců. A pozor, toto právě platí jen pro osoby povinné k dani se sídlem v České republice. Takže ne pro zahraniční subjekty, ani ty, co tu mají provozovnu, ale sídlo v zahraničí. Těch se týkají povinné registrace uvedené v paragrafech 6b až 6e. A obrat milion je tedy pro ně nepodstatný. Ještě bych napřed specifikovala, co to je ten obrat. Máme ho vymezen v paragrafu 4a zákona o DPH a ten říká, že obratem se rozumí souhrn úplat bez daně, které osobě povinné k dani náleží za uskutečněná plnění s místem plnění v České republice. To znamená všechno, co dostanu zaplaceno za mnou poskytnuté služby nebo dodané zboží s místem plnění v České republice. A to pokud se jedná o klasická zdanitelná plnění, plnění osvobozená od daně s nárokem na odpočet, anebo plnění osvobozená od daně bez nároku na odpočet podle paragrafu 54 až 56a, jestliže nejsou doplňkovou činností uskutečňovanou příležitostně. Přičemž do obratu se nezahrnuje úplata za dodání nebo poskytnutí dlouhodobého majetku. Není-li toto uskutečněné plnění nedílnou součástí obvyklé ekonomické činnosti osoby povinné k dani. Opačně řečeno, do obratu nepatří dodání zboží a poskytnutí služeb s místem plnění mimo Českou republiku, tedy plnění poskytnutá bez úplaty, čili zdarma, přijaté zálohy, veškerá přijatá plnění, tedy to, co já nakupuji, akorát pozor u pořízení zboží z jiného členského státu, kdy nám může v některých případech vzniknout povinnost registrace za identifikovanou osobu, ale o tom více až v dalším videu. Dále, dovoz zboží, i když je místo plnění v České republice. Různé přijaté úroky z prodlení, náhrady škod a podobně. A nezahrnuje se tam tedy ani ten prodej dlouhodobého majetku. Pokud to teda nespadá do vaší běžné ekonomické činnosti, například, že byste byli prodejce aut. Ukážeme si příklad. Český podnikatel má kamennou prodejnu, ve které prodává různé dřevěné, keramické a jiné dárkové předměty. Hlídá si svůj obrat za posledních 12 měsíců a zatím nepřekročil milion korun, je na nějakých, dejme tomu, 900 tisících korunách. Rozhodl se ale, že prodá svůj osobní automobil, který má ve své daňové evidenci jako dlouhodobý majetek, a prodá ho za 170 tisíc korun. Protože ale prodej takového dlouhodobého majetku spadá do výjimek z obratu, jak máme uvedeno v paragrafu 4a odstavec 2, tak se těch 170 tisíc korun nepřipočítává k těm 900 a nevzniká mu tedy povinnost registrace za plátce. Takže do toho obratu se započítává více různých druhů plnění. Můžete si to představit jako takovou nádrž s obsahem 1 milionu korun bez DPH, do které tedy postupně přihazujeme úplaty za různá zdanitelná plnění, tedy za prodej našich služeb nebo zboží, tedy všeho, co spadá do předmětu DPH, o kterém jsme se bavili v minulém videu, ale také se sem přihazují úplaty za plnění osvobozená od daně s nárokem na odpočet, anebo taky plnění osvobozená od daně bez nároku na odpočet podle paragrafu 54 až 56a. K tomu ještě více řeknu ke konci tohoto videa. No a protože sledujeme období 12 předchozích měsíců, tak všechno, co je starší, z té nádrže postupně odpouštíme. No a pokud nám ta nádrž přeteče,
překročíme její limit 1 milionu, tak máme povinnost se registrovat za plátce. Takže čeští neplátci, popřípadě osoby identifikované, si musí hlídat svůj obrat, jestli nepřekročili limit za 12 předchozích kalendářních měsíců. Nemyslí se tím kalendářní rok, jo? Nemusí to být jen od ledna do prosince a pak od nového roku počítáme na novo. Tak to není. Podívejme se na časovou osu. Může to být třeba od května do března dalšího roku. Pokud obrat překročíme, tak do 15. dne následujícího měsíce po tom překročení se musíme registrovat k DPH. A od prvního dne zase dalšího měsíce po té žádosti se stáváme plátci. Takže nemusí to být jenom ten leden až prosinec, ale samozřejmě může být. Například, když český podnikatel má k 30.12. vyfakturováno za 999 tisíc korun a na Silvestra ještě vystaví fakturu za třeba 2000 korun, tak už překročil obrat 1 milionu za 12 souvislých měsíců a do 15. ledna si musí podat přihlášku. Celý ten leden ještě fakturuje jako neplátce bez daně, ale od 1. února je ze zákona plátcem DPH a teprve od tohoto data má povinnost zdaňovat svá plnění. Kdyby tu poslední fakturu vystavil ne na Silvestra, ale až na Nový rok, tak má zase celý měsíc k dobru. Tak ten leden 2019 už nebude brát v potaz a posuzovat bude překročení obratu zase až od února 2019 do ledna 2020. Pokud by tu registraci prošvihnul, tak stejně musí zpětně podat řádná daňová přiznání a kontrolní hlášení za měsíce, když byl ze zákona plátcem, byť o tom nevěděl. Daň dopočte zhora ze svých příjmů a může uplatnit také nároky na odpočet z přijatých dokladů a samozřejmě mu vzniknou nějaké sankce za pozdní podání. Při tom prvním podání daňového přiznání po registraci za plátce si může zpětně uplatnit nárok na odpočet z přijatých plnění z těch 12 předcházejících měsíců před registrací, ale podmínkou je, že jsou součástí jeho obchodního majetku. Takže například pokud by jako plátce pořídil třeba nějaký stroj za 400 tisíc, tak si z něj může nárokovat to DPH, ale musí ho mít v obchodním majetku. No a pak je ještě důležité poznamenat, že ačkoliv podvojné účetnictví a daňová evidence mají různá pravidla pro datum uskutečnění obratu, v podvojném účetnictví rozhoduje už vznik pohledávky, tedy vznik výnosu nezávisle na jeho úhradě. Ale v daňové evidenci se projeví až dnem zaplacení. Pro tyto účely DPH se ten časový okamžik řídí jednotným pravidlem a tím je den uskutečnění zdanitelného či jiného plnění, které se počítá do obratu. Takže i v případě daňové evidence musíme pro účely registrace k DPH pohlížet na obrat účetním způsobem. Například podnikatel, který vede daňovou evidenci, vystaví fakturu za 20 000 korun za poskytnutou službu k 25. Ale i kdyby odběratel tu fakturu uhradil až v červnu, tak těch 20 000 budeme započítávat do květnového obratu. Popřípadě, kdyby už byl plátcem, tak ta faktura bude vstupovat do květnového přiznání. A ještě jedna poznámka, jak už jsem řekla, tento typ registrace se týká jen osob povinných daní se sídlem v České republice, ale existuje tady ještě jedna výjimka z tohoto pravidla, která se vztahuje na osoby, které uskutečňují pouze osvobozená plnění bez nároku na odpočet, která jsou vyjmenována v paragrafu 51 a následně jednotlivě rozebrána v následujících paragrafech 52 až 62. To jsou tato. Tyto služby, jejich poskytovatelé fakturují bez DPH jako osvobozená plnění a v případě, že přesáhnou obrat 1 milionu, tak se plátcem DPH nestávají. Ale je potřeba mezi těmito osvobozenými plněními bez nároku na odpočet rozlišovat z hlediska obratu, protože paragraf 4a zákona o DPH nám říká, co se všechno do obratu počítá. Připomeňme si ho. Do obratu tedy patří úplaty za zdanitelná plnění, osvobozená plnění s nárokem na odpočet a zase plnění osvobozená od daně bez nároku na odpočet podle paragrafu 54 až 56a, jestliže nejsou doplňkovou činností uskutečňovanou příležitostně. Takže pro všechna tato osvobozená plnění bez nároku na odpočet platí, že pokud jejich poskytovatel poskytuje pouze tato a pouze tato plnění, tak se po překročení obratu 1 000 000 korun nestává plátcem DPH. Ale pokud mimo tato plnění poskytují ještě jiná, například klasická zdanitelná plnění, tak už musíme mezi těmito paragrafy rozlišovat a počítat s tím, že některá touto skutečností o tu výsadu přijdou. Uvedu na porovnání dvou příkladů. Fyzická osoba
český občan, který poskytuje osvobozená plnění bez nároku na odpočet podle paragrafu 56a, to znamená pronajímá nemovité věci, třeba byty a nebytové prostory, za podmínek zde uvedených. Pokud poskytuje jen a pouze tyto služby a překročí s nimi obrat 1 milionu, třeba má 1,25 milionu, ale nemusí se registrovat za plátce. Ale tento 1,25 milionu se počítá do obratu, to znamená, že on už má tu svou obratovou nádrž plnou. A pokud by poskytl mimo to ještě nějaké zdanitelné plnění, například kdyby někomu poskytl nějakou poradenskou službu za hloupé 2000 korun, už tím porušil tu výsadu osvobození. A tím, že už má ten 1 milion překročený, tak by ho ty 2000 navíc donutili k registraci za plátce. Naproti tomu fyzická osoba, lékař poskytující zdravotní služby podle paragrafu 58, který přesáhne limit 1 milionu korun obratu, se nemusí registrovat a navíc se tato jeho plnění nezapočítávají do obratu. To znamená, že zatím má tu naši pomyslnou nádrž obratu prázdnou, i když má tržby už přes 1 milion, ale nepočítají se do obratu, ta jeho obratová nádrž je stále prázdná. A až pokud by ten náš lékař prodával například nějaké podpůrné komerční produkty, třeba, já nevím, dermatolog může prodávat nějaké speciální krémy, které má osvědčené, očař nějaké doplňky k brýlím, nebo zubař zubní pasty, kartáčky, ústní vody a tak dále, tak až tento drobný prodej mu začíná plnit jeho obratovou nádrž. Tak, teď k registračnímu formuláři. Registrační formulář najdete na portálu Finanční správy, na daneelektronicky.cz, elektronické formuláře a tady dole registrace. Můžete si ho tady vyplnit a stáhnout do PDF nebo XML, máte-li datovku. Tady máte pokyny k vyplnění. Tady si to pak proklikáte. Vyplníte místně příslušný finančák. O tom, jak zjistit, který to je, tak to jsem natáčela krátké video, tak se na ně můžete mrknout. Vyplníte vaše daňové identifikační číslo, v případě rodné číslo, zaškrtnete pro plátce. Vyplníte název firmy, nebo jste-li fyzička, tak vaše iniciály, adresu, kontaktní informace. To je, myslím, jasné. Údaje o podepisující osobě. Pokud máte například daňového poradce, tak vyplníte. Tak, datum rozhodného dne pro povinnost zákonné registrace. Tady máte i vysvětlivky. Pokud jste osoba, která se stává plátcem podle paragrafu 6, ano, to jsme my, uveďte datum překročení obratu. Tak uvedete datum té poslední faktury, kterou jste přešvihli ten obrat. A nebo prostě nějaký den toho měsíce překročení u té obratové registrace, je to celkem jedno. Víme, že se tak jako tak stáváme plátcem od prvního dne druhého měsíce po měsíci překročení obratu. A důvod registrace, tady musíme vybrat ten náš paragraf 6. Uvedete obrat ze 12 měsíců, můžete k té žádosti rovnou i přiložit soupis faktur, oni potom po vás můžou ještě chtít lecos doložit, třeba některé ty faktury, to záleží na správci. Tohle vyplňujete jenom, když jste plátci v jiném členském státě Evropské unie. Tak a tady si vyplníte čísla všech svých bankovních účtů, které pro podnikání používáte, a tady si vždycky přidáte novou tabulku pro další účet, pokud jich máte více, a vždy tady zaklidněte, který z nich chcete zveřejnit. Například jeden si dáte teda zveřejnit a zbytek třeba neveřejně. Ještě vyplníte účet pro vrácení přeplatku a tím to v podstatě končí. Ten formulář potom vypadá nějak takto. Můžete si ho stáhnout v PDF nebo taky uložit pracovní soubor XML. Vždycky si tu klikněte na ten protokol chyb. Jestli tam máte něco špatně, tak vám to tu zařve. Jo, vidíte, že mi to tu hlásí špatné, když, no jasně. A nevyplněná nějaká povinná pole. Takže toto je dobrá kontrola nakonec. Jinak vám děkuji za shlédnutí. Pokud se vám video líbilo a chtěli byste více takových, dejte prosím odběr nebo like. Mrkněte se také na sociální sítě Študákova, kde najdete i různý odpočinkový či motivační obsah. Odkazy najdete v popisku pod videem. A pak se na vás budu zase těšit někdy u dalšího videa.